Zatím víme jenom to, že Marie Hamzová je mrtvá. Jeden z nich je vrah. Musel to udělat někdo z nás. Myslíte si, že jsem ji zabil já? Ale Honziku, když si odešel dřív. A většina z nich... Jste všichni stejní. ...má i motiv. Řekl jsem ti všechno. Já ne. Přece si nemyslíte, že Marie skočila kvůli mě pod vlak? Pod vlak neskočila. Zlá noc ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.